Dobrý den, začínají krátké turnovské zprávy. Koncem loňského roku jsme vás informovali o rekonstrukci budovy Policie České republiky a nyní se podívejme, jak tyto práce pokračují. Necelé 3 měsíce od zahájení rekonstrukce vstupních prostor turnovského oddělení státní policie jsme se zeptali, v jaké fázi jsou nyní úpravy. Drtivá většina už je hotová, v podstatě můžeme vidět potom následně vstupní hala je téměř hotová, byla osazena novými dveřmi automatickými i do dalších prostor nové dveře, potom recepce, která bude vlastně, do které budou přicházet lidé se svými problémy a bude se jich ujímat někdo z policistů, je taky už její rekonstrukce ukončená, následně zní potom výslechová místnost pro oznamovatele, ta je taky téměř před dokončením, takže od posledního monitorování vlastně dělacími prostředky je ta rekonstrukce v té fázi, že spěje ke svému závěru, takže si myslíme, že v průběhu března bude dokončená a dubnový režim už bude v novém. Téměř hotový je i bezbariérový přístup a zbývá ještě dokončit místnost dozorčí služby. Občané, kteří půjdou nahlásit jakoukoliv trestnou činnost či událost, navštíví nejprve takzvanou recepci. Odtud jim bude přidělen příslušný vyšetřovatel. Plně není jednoznačné dořešeno to, jestli bude vyčleněno nějaké místo pro takzvaného recepčního, protože to sebou nese samozřejmě nějaké legislativní změny a i změny personální. Nicméně ta vize do budoucna tady je, aby oddělení, které je recepcí vybaveno, aby tam byl přítomen recepční, který teda se ujme každého člověka, který se obrátí na policii o pomoc, zjistil od něj, proč se přichází, a zařadil v co nejkratší možné době vyřízení té jeho věci, se kterou jsem přišel. Úplné dokončení rekonstrukce vstupních prostor je naplánováno na duben letošního roku.